Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to logicky bude o vládní krizi, o výsledcích druhého kola senátních voleb o dezinformacích. E, mám toho tolik, že dneska výjimečně vynechám rubriky ochranu spotřebitele a politická hyperkorektnost a pak klasika velmi zajímavý dvojí metr. Jdeme hned na to. Tenhle ten díl bude mít takové vražedné tempo, abych tak řekl, protože bude kopírovat vražedné tempo minulého týdne, to, co se tady odehrávalo. Já jsem musel celé předělat, jak jsem řekl v úvodu, zrušit některé rubriky, abych se mohl věnovat aktuální politické situace. Přitom to nebylo příliš dlouhé. Začnu změnou ve vládě po krajských volbách. Velmi překvapivě před ještě druhým kolem senátních voleb. To se tak často neděje. Tady máte první odkaz. Vyhazov po telefonu ráno Bartoš nic netušil, po obědě ve vládě skončil. Tak a teď to půjde jako v rychlém sledu. Tady máte... Odkazy: To, jak se vyvíjel názor Petra Fialy, který nejprve pana ministra Bartoše odvolat nechtěl, protože by to nedávalo smysl a nic by to té věci nepomohlo. Naproti tomu následně Fiala Bartoše vyhodil, protože není schopen dotáhnout digitalizaci. Tady jsem si to pro vás připravil i graficky tu konzistentnost v uvozovkách. Jo? Je to 22. srpen, 12. září a 24. září. Odvolání Ivana Bartoše by nemělo smysl, řekl premiér Petr Fiala Deníku. Fiala, náprava digitalizace ve stavebnictví je pomalá. Odvolání Bartoše by ale nepomohlo. Třetí, Bartoš ve vládě skončil, Fiala ho hodil přes palubu. Konec hlášení. Takže takhle se to vyvíjelo. <laughs> K tomu asi e, nemá smysl co dodávat. Tak a teďka, co e, pokračovalo, co na to navazovalo, a teď to sledujte, je to neuvěřitelná česká telenovela. Takže dvě, tři hodiny po tom vyhazovu následovala velmi výživná tisková konference Pirátů, kde Piráti řekli, že kmoři jsou kmoři, i když jsou přemalováni na fialovo to mi přijde docela jako ostrý útok, v zásadě přiznali, že tři roky byly ve vládě řízené k motry a teďka se najednou probudili. Takže eh, Piráti odchází z vlády, Bartoš to řekl opakovaně i na vládě, ale Pirátské fórum o tom hlasuje od soboty do pondělí tuším. Každopádně v pondělí bude výsledek eh, a v úterý o tom má údajně jednat poslanecký klub, čtyřčlený Pirátů. Nicméně, to je vtipné, v nedělních otázkách Václava Moravce, Bartoš řekl, že Piráti opustí vládu v úterý. Tak teda, nevím, oni hlasují o něčem, o čem už ministr Bartoš, předseda Bartoš ví, že se tak stane. Do toho, aby ta telenovela měla další díl, ostatní koalační subjekty přemlouvají Piráty, aby neodcházeli, protože vlastně se to týká jenom Bartoš a ty ostatní pracují dobře, ale do toho tady byla ta tisková konference, u které Piráti nenechali na zbytku koalice nic suchou. Takže je velmi zajímavý. Aby to pokračovalo dál, tak minister zahraniční Lipavský sice rezignuje, když se takhle odlasuje to na Pirátském fóru, ale zároveň oznámil, že odejde z Pirátské strany. Tudíž už nebude členem Pirátů, nebude tím bázán, a zase by se do té vlády vrátí nebo tam vlastně zůstane jako nestraník pravděpodobně. Zaznamenal jsem, že se o něj pere TOP 09 KDU a možná i další subjekty. Pěti koalice a její politici si dělají srandu s dvojministra Karla Havlíčka, to tady vidím furt. Teď je to doběhlo, protože minister dopravy Kubka by měl kromě svého rozortu právě na starosti i tu digitalizaci, Zatím tedy, a ministr Jurečka bude mít mmr zatím. Ale teď otázka, co to je to zatím, kdy se to rozjede, jak vidíte, protože to má každý den opravdu velmi dynamický vývoj. Mimochodem, my jsme už od ledna říkali, aby ten systém se odložil, a to tež teďka navrhuje ministr Kupka. Tak, tady máte. Spoustu odkazů, teď to tady bude lítat, jak se to vyvíjelo. Rakušan, odvolání Bartoše, mě premiér překvapil. E, to si pak přečtěte, zajímavé, ale samozřejmě za premiérem stojí. Podá si přesto zůstane. To je to, o čem jsem hovořil, to je, je Jan Lipavský. Kubka vrátí starý systém stavebního řízení. To má dostaneme se k 36. To je to, o čem my konzistentně, to je právě o té konzistentnosti opakuju to, třikrát to potrhnu a ještě dneska to uvidíte jako důkaz, tady to mám, že my, my jsme generálové po bitvě, že jsme celou dobu mlčeli, koukali a říkali si, tak uvidíme, uvidíme, teď to nefunguje, tak teď do toho jdeme. Ne, my jsme to říkali dávno, teďka Martin Kupka to tak dokonce i posune přesně tím směrem. Ohrozili jsme peníze velkých kluků z ODS, řekl Bartoš o svém konci a omluvil se. Další článek, vidíte, že to skutečně Stačí si koupit popcorn, kolu a už to frčí. Tady k tomu mám pro vás krásný obrázek, jak ministr Jan Lipavský přestupuje z té bárky pirátské na Titanic. Protože si z toho dělá srandu i, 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 i sociální sítě a lidi. Abyste viděli, že ten, ta míra absurdnosti. Je nekonečná, tak tady jsem narazil na něco, co jsem si říkal, že to snad je jako falešný účet, to není možné. Oficiální účet ODS informoval: Předseda poslaneckého klubu nevezme předsedovi vlády a předsedovi koaliční strany telefon. A pak si na, co si na co si stěžují? Není toto horší jednání? Jak to, že mi nevzal telefon? Jak to, že se mi ještě neozval? Je toto seriózní jednání? Mohou takový lidé vůbec moralizovat a stěžovat si na něco? Ne, nemohou. A ty lži, které zazněly na tiskové konferenci, já bych si sypal popel na hlavu. Já bych říkal, no tak se nám to nepovedlo, to je jasný, tak to pojďme vyřešit. Místo toho takové lži o ODS a o mě to opravdu je neuvěřitelné. Řekl Petr Fiala v partii na CNN a ODS, ODS, ODS oficiální účet to přezdílel. Jinými slovy, premiér volal Jakubovi Michálkovi překladu a on mu nezvedl telefon. A je potřeba to všude zmínit. Takže jsem si k tomu našel, že to není dneska nic divného, protože mladí lidé dneska telefony neberou. Našel jsem ten článek na e Nečekaný telefonovat značí špatné zprávy. Mladí lidé odmítají zvedat mobil. Ukazuje průzkum. Jakub Michálek věděl, že nemá zvedat ten telefon. No. A dobře, udělal. Vidíte, jaká, jaký, jaká z toho je záležitost. Tak a teď se dostáváme k té... Digitalizaci stavebního řízení. Já vám tady přečtu náš dopis, jeho části, eh, premiérovi z prosince 2023. Ještě jednou, z prosince 2023, 4. prosince. Protože tomu byste nevěřili. Obracíme se na vás jménem Hnutí Ano ve věci digitalizace stavebního řízení, která spadá do gestce místopředsedy vlády pro digitalizaci a ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše. Informace, které aktuálně kolují mediálním i politickým prostorem, jsou naprosto alarmující. Jsme si téměř jistí, že pokud je jako vláda nezatáhnete za záchranou brzdu a nezměníte směr, kterým pan ministr Bartoš digitalizace řídí, narazí digitalizace do zdi a Českou republiku tak uvrnete do stavebního chaosu. Další odstavec. Proto navrhujeme, abyste přesunul celou agentu digitalizace stavebního řízení z Ministerstva pro místní rozvoj na dopravní energetický stavební úřad, takzvaná DESU, spadající do gestce ministra, ministerstva dopravy, Kupka, vidíte, je tam, a umožnil tím tak navázat na úspěšnou spolupráci, která započala už v minulém volebním období. Poslední odstavec, co nastane, až se potvrdí, co už téměř nyní stoprocentně s jistotou víme, a to, že digitalizace v plánovaném termínu nebude. Začátek prosince roku 2023, jo? půl roku předtím. Co když UOS rozhodne, že žádné z uzavřených smluv na realizaci digitalizace nejsou platné? Stalo se. Co bude následovat, až se rozpadne tato potímkinová vesnice, kterou pan ministr Bartoš vybudoval? A on bude muset konečně přiznat, že žádná digitalizace v dohledné době nebude. Z čeho bude další pokus o digitalizace financován, když přijdeme o téměř miliardu z Evropské unie, kterou na digitalizaci vyjednala ještě naše vláda? Tohle je dopis půl roku před účinností. Takže my jsme to říkali dopředu, varovali jsme, nabízeli jsme konkrétní řešení, jenom jsme nekritizovali. Teď se najednou všichni probudili, teďka najednou to všichni hážou na Bartoše, on za to nese generální zodpovědnost, ale do, do té doby, do září letošního roku, nebo do konce září, dokonce všichni mlčeli. Tady vidíte, zase jsem si pro vás připravil, jak šel čas, u názoru ministra Bartoše. Máte to tady krásně graficky vedle mě. Bartoš ujišťuje vládu, že stihne digitalizaci stavebního řízení 13. března. 30. května. Kdybyste se měl vsadit, kolik byste vsadil na to, že k 1. červenci bude zcela funkční digitální stavební řízení? Dotaz z radiožurnálu. Na 100%. Na 100%, to řekl 30. května. No a teďka 27. září odvolali mě v době, kdy se stavební řízení posouvá, tvrdí Bartoš. Takže on 27. září přizná, že se to posouvá, ne že to funguje, že se to posouvá, jakkoliv předtím, jak jsem vám řekl, na 100% si byl jistý, že už 1. července to bude fungovat. Tak, já to budu i nadále sledovat, vy to sledujete taky v médiích, kdyby, to, kdyby nešlo o stavební řízení, kdyby nešlo o vývoj v České republice, to by se člověk tomu i jakoby smál, no, tohle to je spíš k pláči. Tak, jdeme k výsledkům senátních voleb. Druhé kolo proběhlo pátek, sobota. V prvním kole bylo zvoleno pět senátorů, takže tam do toho druhého šlo 22 vlastně soubojů, 22 dvojic. Z toho my jsme měli 19 vlastně želízek v ohni, takže jenom ve třech jsme se nedostali do druhého kola, to považuji za obrovský úspěch. Připomínám, že jsme obhajovali jeden mandát. V roce 2018 šlo do druhého kola 11, v roce 2022 17, takže to je zatím rekord. Vyhráli jsme z těch 19 v šesti obvodech, takže dohromady jsme získali 8 jakoby čistokrevných členů ANO, nebo nominantů ANO a jeden společně se SOCDEM, takže dohromady 9, což je třetina z 27. Tady máte i krásnou grafiku, z které vyplývá jedna věc. Teď se furt někdo hádá, kdo uspěl, neuspěl kdo vyhrál, nevyhrál. Já vždycky se řídím čísly. V těch senátních volbách, kde se volí třetina, tak to není tak jednoduché, ty propočty, jako v poslanecké sněmovně, jo, kde se to volí celé. A můžete rovnou jasně říct, podle počtu mandátů. Ale tady takové srovnání je, jak se vám změní množství členů v těch klubech, jo. Takže ODS a TOP 09 mají o 8 méně v tom klubu a my máme o 7 více. Když se podívat na tu obulku, tak stan je na svém. Jo, ten 6 obhajoval, 6 získal, KDU 2, 2. Jo, takže tam vidíte v tom posledním sloupci 0. Jo, takže jediný pohyb výrazný je Odes a top 0,9. 8 dole a my 7 nahoře. To je e, sice úplně jednoznačné. E, to, jakým způsobem to interpretuje vláda Petr Fiala a podobně, je směšné. On říkal, že vládní většina si zachovala tu většinu v Senátu, no tak to by se, to by se zachovala. Já jsem to propočítal i v televizi, v přímém přenose, i kdyby jsme vyhráli všech těch 19 soubojů. Znamená, my jsme vyhráli šestkrát, ale kdybychom vyhráli ještě v těch dalších 13, tak kdybych to já odečetl, tak by vládní koalice i bez měla v Senátu furt 45 senátorů. Takže my, kdybychom vyhráli všech 19 soubojů, tak by vládní koalice stále měla tu většinu. To je právě vliv toho, že se volí po třetinách. Jo. Takže, to se, takže ta vláda by tu většinu nestratila, i kdyby nezískala ani jednoho senátora ve druhém kole. Takže to je opravdu, ta interpel, interpretace je neuvěřitelná. Tady pak mám pro vás takovou tabulku historickou, kolik jsme kdy získali. Letos v těch devět mandátů je rekordní od vzniku hnutí Ano. No a tady, jak jsem řekl, ty interpretace výsledků. Podcast, tiskové konference Petra Fialy, kde říká, že to je jednoznačné vítězství vlády. To je to, co jsem řekl před chvilkou, protože říkal, že je to 15 9. Nevím, tyhle ty počty na vládu a opozice. Opozice jenom ano, všichni ostatní jsou vláda, OK. Ale vidíte tam ty obličeje těch všech ostatních, pan senátor Nitra, paní senátorka Němcová, Tomáš Vystrčil tak ty se moc netváří, jako že by vyhráli. Tady mám pro vás odpověď Markéty Pekarové. Rychlík míří do Senátu, Pavera neobhájil, ano, vítězem není. Takže takhle interpelace, interpretace. No a tady, jak to vidí média. Hnutí ano, a to i tak, která na straně mají ráda. Hnutí Ano po historii vyhrálo, senátní volby, senátní volby po historii vyhrálo Ano, Babiš chce Mračkovou ve vedení, senátní volby po vyhrálo Ano, mandát má i šlachta, ODS oslabila výsledky senátních voleb, zvítězil Drahoš i šlachta, celkově poprvé v historii vyhrálo ODS z osmi mandáty, ODS jen pět z deseti. Tak, volební účast 17,5%, a tady mám na to úplně neuvěřitelnou reakci e, poslankyně Renaty Zajíčkové z ODS. E, skoro bych řekl, že se dělá srandu, ale obávám se, že ne. Jestli on to nebude výsledek hybridní informační války, kterou proti nám Rusko prokazatelně vede. A již jsou cílené útoky na důležitost a relevanci Senátu viditelnou součástí. A jež jsou. Ne již. No, takže za nízkou účast. V Senátu, která ale je nízká od jak živá v tom druhém kole, od jak živá, tohle to není nejnižší mimochodem, těch 17,5, půl, přestože v části země jsou, byly povodně a ti lidé mají úplně jiné starosti, tak za to může rusko-ruská hybridní válka narativ. Tím se dostáváme k narativům a k dezinformacím, což je poslední téma aktualit. Eh, rekapitulace toho, jak se, s těmi, jak se z těch dezinformací stává pravda, já se pak někdy v budoucích dílech dostanu u každého toho tématu možná do větší hloubky. Trump údajně spolupracoval s Ruskem, jasně se konstatovalo, že ne. Rittenhouse byl zprostý vrah a rasista, soudem eh, soud uznal, že je nevinný. Předchozí vláda použila 90% výdajů na covid ve věci, na věci s covidem nesouvisející, tedy dezinterpretace zprávy NKU. Obvinování syna Bidena prý bylo účelové. Jestli si vzpomenete, Trump obvinoval a používal to v kampani, tak tady máte článek. Hunter Biden nečekaně přiznal vinu u daňových úniků, hrozí mu 17 let. Takže to se naopak ukázalo jako pravdivé, byť se to mazalo ze sociálních sítí. A tady poslední. Nord Stream si do povětří vyhodili sami Rusové, to byla původní. Původní narativ teď se ukazujete. Tenhle ten článek s aktuálně, že, to, že tomu tak není, že to, byly, že to byla parta Ukrajinců. Nápad vznikl na opileckém večírku. Psali o tom i americký denník Wall Street Journal a podobně. Ten článek si pak můžete přečíst pod videem. Tady teda jedna připomínka k tomuhle tomu, kdy Martin Jirůšek, vlastně řekl, a já jsem tady už o tom hovořil, opakovaně jako, že zelení mužíci na Krymu, plynovodci zničili Rusové a podobně. Kdo říká něco jiného, tak šířil dezinformace a ruský narrativ. Ten se tady furt točí. Tady, 28.9.2022, má nějaký smysl se zabývat ukrajinskou, americkou nebo polskou stopou? On odpovídá, nemá, jsou to teorie na hranici fantasmagorie. No tak nakonec se ukázalo, že to je pravda. A teď, já jsem říkal, hele, tak tehdejší pravda je dezinformace a tehdejší dezinformace se ukazuje dneska, že je pravda. A vyzval jsem Otakara Foltína, aby se k tomu nějakým způsobem postavil. No, Otakar Foltín mi ku podivu odepsal na Facebooku, to je tato odpověď, tady ji vidíte. Vážený pan Nachere, měl jsem dojem, že náš minule vedený rozhovor vedl k nějakému závěru. Zjevně nikoliv. Ani pro vás ale nemůže být těžké přečíst název mojí funkce a následně ji správně přepsat. Zjistil byste, že v něm dezinformace nejsou. To je zajímavý. Když už ale toužíte, je tam strategická komunikace. Ale k tý souvisí, s tou souvisí právě ty dezinformace. Dobře. Když už ale tak toužíte je řešit a nevíte definici, udělejte to tež, co jakýkoliv žák základní školy, zkuste Wikipedii. Ne, pak zkuste. Eh, pak zkuste definici misinformace, pochopíte rozdíl. Nejjednodušší ale bude prostě držet se toho, jestli něco je, či není lež. Tedy úmyslně vyslovená nepravda. Velmi si to tím usnadníte. Tím jakoby eh, relativizuje, že tehdy, když se říkalo, že to byly samotní rusové, tak to ti lidé říkali, ale nevěděli, jaká je pravda, takže vlastně se jenom zmílili, neříkali záměrnou lež. Složitější už bude pochopit, že typ operace, která vás tak trápí, se za války zpravidla nikdy celá nerozkrývá. Prostě pravdu je v tomto případě z objektivních příčin těžké zjistit. Takže je to těžké zjistit, takže přece neplatí nic. Takže, jestli mi rozumíte, nic není pravda, nic není dezinformace. Protože se tu celou pravdu nikdy nerozumíme. Tady s tím souhlasím. Ale pak nemůžu mít nálepku, že to, byl, že to byla dezinformace. Pomůže vám ale i jednoduchá otázka. Jestli by oběť agrese Ukrajina měla legitimní nárok takovou operaci provést? On píše, měla. Ale o tom ta debata nebyla. Ta debata byla, kdo to udělal. Jo? Ne o tom, že jestli to byli Ukrajinci, že na to měli právo. To teďka se to najednou zase posouvá. Jo? Takže předtím to bylo o tom, kdo to udělal. A když někdo řekl, Helen, já si myslím, že to ty Rusové nebyly, ty přece by si nezničili ten plynovod. Šíříš ruské dezinformace, ruský narrativ. Jo? Teď se nakonec ukazuje, že to byli Ukrajinci, tak už se to posouvá ne o tom, co je dezinformace, co je pravda, ale že ty Ukrajinci na to mají nárok, na to mají ne, a můžou to tak udělat. K tomu takový poslední obrázek, aby jsme se pobavili, který si myslím, že to krásně schrnuje místo dlouhého desetiminutového vysvětlování. Nejenom, že se dezinformace nekontrolovaně šíří, Ony se ještě navíc nekontrolovaně stávají pravdou. Ano, přesně tak to zrovna v tomto případě je. A jak jsem řekl, ochranu spotřebiteli i politickou hyperkorektnost vynechávám a jdeme rovnou na dvojí metr. Tady mám pro vás jeden krásný dvojí metr, který se týká fotografování a výdajů na fotografování, na fotky, na fotografa. Týká se to pana Hejtmana Grolicha, a proto já jsem to tady záměrně neuváděl před volbami, aby někdo nemohl říct, že já tímhle tím dvojím metrem tady ovlivňuju volební kampaň. Ale tady to teďka zmínit musím, protože to je krásný typický dvojí metr. Takže zazní v tomhle tom pořadu mém to musí, ale nechtěl jsem to dělat před volbami, aby byl fér. Nicméně Stejně člověk za to dostane na zeměna na X-ku vynadáno. Tak pamatujete si, jakou čočku dostávala, dostává Furt, to jsme tři roky v opozici, Alena Šilerová za fotky, PR a podobně. Tak tady před volbami někdo poslal poskytnutí informací podle 106 dotaz na hejtmanství Homoravského kraje, kolik stálo focení, fotky hejtmana Grolicha. Tady je ten dokument, ty, ta odpověď, je to bezmála 4 miliony e, korun, to znamená nějaký, e, nějaký základ pro e, základní odměna, odvod zdravotní pojištění, sociální pojištění a tak dále. Je tady k tomu i jakoby text popisující toho, že se jedná o fotografa, jehož cílem bylo mimo jiné dokumentovat reprezentativní akce účast nejen hejtmana, ale i členů rady. Nicméně, když pak podíváte, tak pan hejtman ty fotky používal i na svém soukromém Facebooku, respektive obecně na sociálních sítích, na svých soukromých profilech. Tady máte, já jsem to dal i krásně do obrázku, 4 miliony. Jakkoliv on sám, když kandidoval předtím, tak říkal, že marketing se přeceňuje že se tomu on tak věnovat nebude. Já bych to tady vůbec nezmiňoval, kdyby koaliční vládní politici soustavně nekopali do Aleny Schillerové kvůli focení za 2 miliony. Ano, ona to také dávala na soukromý profil, ale také to byla reprezentace a prezentace její jako ministrině financí. Takže ten poměr jakoby těch fotek, které byste řekli, jako, že jsou ryze soukromé, fotka s pávem, tady mám furt, já jsem vám ji tady i připomněl, abyste viděli, že se toho jako nebojím, u toho máte ty 2 miliony, ale tady máte fotku e, s ptákem e, i pana, u pana Hejtmana, takže ono to je jakoby vtipný a tam máte tady ty čtyři miliony, takže dvakrát víc. Jo? Tady připomínka toho, jak tehdy e, to kritizovali, politici koalice Tomáš Dechovský, tady Marian J Jurečka, s nadslázkou si do Šilerové rýpnul i šéf Lidovců, Marian Jurečka, omlouvám se všem svým fanouškům, že si tento účet spravuji sám. Kvalita fotek je uměrná mému telefonu a neschopnosti používat filtr. Ha, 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 To samé Markéta Pekarová, Jansko Peček, prostě všichni si kopli. Najednou vlastně... Podobná věc, nebo stejná, ale dvojnásobek, jenom připomínám, že minister a hejtman je také trošičku jiná, jiný level, abych tak řekl. A najednou tíž, ne, že by se rozčilovali, to bych nechtěl, já jsem se taky jakoby nerozčiloval, jo? že by se rozčilovali na vlastního. Ale oni dokonce se pustili do nás, že co si to vlastně dovolujeme, na tohle to upozorňovat, jo? úplně opačně místo aby zpomněl mlčeli. Jo. Vtipné je, napsal o tom Deník eh, N, tady, Gorolich utratil skoro 4 miliony na fotografy, za fotografii. Ostatní hejtmany většinou fotí lidé z jejich úřadů. No a co mě zaujalo, to má ještě další úroveň, to je dvojí metr dvojitý, že vlastně novinářům a médiím se tleská, když jdou jenom do ANO, ale když to mají některé a někteří novináři padni komu padni, tak se rozčilují. Tady Jan povýšil na tu zprávu o tom, o tom focení. Fotografům se platí za práci, zjištění denníků N je totálně šokující. To, že v jiných krajích fotí hejtmany zaměstnanci krajských úřadů, většinou taky odpovídá kvalitě dodaných fotografií. no, no tak tak, takže vlastně jako obhajuje to, že ty 4 miliony je v pohodě, protože jinde si to fotí úředníci a stojí to za prd. Tady Martin Pavlíček. Enko je už delší dobu hrozný odpad. Aktivisté hrající si na novináře. Předplatné jsme zrušili před rokem a dobře tomu. To znamená, že dokud Deník Enčel proti Anu, tak to předplatné si platili. Když, to, když občas teďka jako kousnou do koaličního politika, tak je to hrozný odpad. Kdyby samozřejmě oni psali, jakože psali předtím o těch fotografiích a výdajích Aleny Schillerové, tak by to samozřejmě jak pro Jana povýšila, tak Martina Pavlička bylo úplně v pohodě. Takže tady vidíte i ten dvojí metr na práci novináře, novinářů, kteří pokrývají tu problematiku. Tak a my jdeme na poslední rubriku zajímavé komentáře ze sociálních sítí. No a zajímavé komentáře ze sociálních sítí se nemohou věnovat ničemu jinému než tomu dění v tom minulém týdnu. To byste mi neodpustili. Takže ten první komentář se týká pobytu pirátů ve vládě a ten druhý zajímavý komentář se týká výsledků voleb do senátu. Tak, ten první. Proč byli piráti ve vládě? Originální odpověď: "Aby jsme tam nebyli my jako ano. Neuvěřitelné odhalení po třech letech. Bdělí čteč, anonymní profil, který tam se mnou komunikuje intenzivně na x Protože se kvůli vám s Ano přemohli a zatnuli zuby, aby Babiš už zmizel. Nechcete nám spíše říct něco o tom, jak teď Ano na magistrátu z ODS orchestruje se Pirátů i zvedení Prahy a tak dále. blafy. Ta první věta je neuvěřitelná. Oni se přemohli, zatnuli zuby, získali kolik, nevím, deset pozic náměstků, tři ministry místo předseda sněmovny. Čtyři poslanci, tři z nich mají přednostní právo. Tři ministři deset náměstků. Neuvěřitelná, neuvěřitelný, já bych řekl, neuvěřitelná efektivita, to tady po revoluci ještě nebylo, se čtyřmi eh, poslanci mít eh, takovýhle výtlak z hlediska počtu funkcí. To je, ne, to je neskutečný. Ale oni se přemohli. Zatěli zuby, šli do toho hrdinsky. Jo? Jinak by tam samozřejmě nebyli. Marně, tady fakta e, hovoří jasně, takže marně to tady budu přesvědčovat anonima, že i kdyby tam nebyli, tak mají 104 zbytek tě vládní koalice, takže oni piráty nepotřebují. Ale oni se přemohli. Je to strašné se přemoci a být v té funkci s tím řidičem a s autem a tak dále. Druhý. Miroslav Kalousek, senátní volba a jejich hodnocení. Já ho tady mám už po několikáté, on to vždycky umí dobře trefit a není to nikdo od nás, abyste neřekli, že si tady jako pochvaluju sebe sama. Budil jsem se dnes s nepříjemným pocitem, že Babišovo ano získalo v senátních volbách nejvíc mandátů ze všech. Pak jsem si ale přečetl vyjádření vládních lídrů, že jsme to vyhráli. A den se rozjasnil. Nedělní tweet. Ano, přesně tak. To je ta interpretace těch výsledků. Můžete si to vzít zleva, zprava. Já se o to hádat nebudu. Nechť se Petr Fiala a vládní eh, politici a předsedové koaličních stran chlubí, že vyhráli volby. Skvěle. Já si myslím, že lidé vidí, jak to dopadlo. A to přesto všechno, že uznávám, že i po tomhle tom my ten senát ještě úplně dokonale neumíme. Je to lepší, není to úplně ideální. Ale ať se hádají. Den se rozjasnil. Pro koaliční fanoušky a příznivce. Oni to nakonec vyhráli. Než se rozloučím, opět klasický takový obrázek, který putuje po sociálních sítích. Tady máte tři představitele vlády: Petra Fialu, Ivana Bartoše a Víta Rakušana. Nemáte se čeho bát, korespondenční volba bude stejně bezpečná jako e-občanka a stejně spolehlivá jako digitální stavební řízení nebo digitální stavební systém. Přesně. Aspoň, že lidé si z toho takhle dělají srandu. Doufám, že to nám nikdo nevezme a nebudete ho hodnotit v kategorii dezinformace, misinformace, hate speech a podobně. Tím bych se s vámi pro tentokrát rozloučil. I v tomto týdnu bude sněmovna. Bude velmi intenzivní týden, takže příští týden zase to bude hodně o této politice. Tak snad se mi tam podaří proboxovat i ochranu spotřebitele politickou hyperkorektnost. Mějte se zatím moc hezky a příští týden na viděnou a naslyšenou.